Čus lidi, vítám vás u nového videa. Dnešní video mě bylo smazaný, že prej porušuje podmínky o dětskách. Kurva, je to Reddit. To Reddit, žádný děcka tam ani nebyly. Je tam zakliklý, že není určeno pro děti. Tam mám dát jako od 18 nebo co příště. Kurva, u Redditu. Jedno zhlédnutí, boom, jebnou tam hezky, je prej. Jo, dementi. Tomu se nedá říct jinýho, nic jiného než dementi. Skurvený bot, nebo co to dělá? Kdo to nahlásil? Jeden člověk se tam koukne a hned to nahlásí, že je tam zneužívání dětí, do prdele. Kdo je tady dítě? Maximálně ten dement, co se na to podíval. Tak se na to nedívejte, do piči, když vám to vadí. Budu zprostej. Ach jo, úplně dementní toto. No nic, to dnešní video bude kraťoubličky jak svině a bude o tom, jak nadávám tady na to na tu kriplovinu, protože to nejde. Kdyby to jsme se toto dělo. Je horší než cenzura za komunistů. To je prostě je to na piču. Bohužel. S tím asi už nic nenadělám, takže... Teoreticky mi to ještě vrátí. Tam. Prakticky ne.